z lidí. Dneska si ukážeme hru Imperium a její dubbing a titulky české. Je to kompletně v češtině, jenom mapy, ty nejsou v češtině, protože to tam dává komunita, jo. Některé komunity to dávají do češtiny, ty mapy, jo. Někteří to zase do španělštiny, protože to dělají Španělé a Italové, jo. Jinak je to všechno v češtině. Jenom ty názvy map prostě, jo, a ty kampaně, to je jejich. Tak, ukážeme si třeba teďka dubbing. Jo, prostě toho jinak je všechno v češtině. Tak, dubbing. Tady musím naklikat. Jo, tak. Kartágo. Budeme to ukazovat z vrchu vždycky. Až dolů. Je to jsem neměl tohoto. Tak. To dám semka trošku bokem. To potom ukážu, protože on tady vždycky dělá ty zvuky, ale ono to přerušuje. Nevím, proč to je tak nastavené. Ne. Jo. Vím, že to je všechno tady u těch kartáginců. Teďka Galové. Ne, počkej, Egypt. Tak. Teď Galové tady. Jo, a já vám vždycky ukážu, že všechny jako ty hlášky, ale nebudu na ně furt klikat jako tak. Ne, dejme tomu, nebudu na to klikat tak jakoby pětka nebo takhle, protože to už zjistíte v té hře sami. Tak. To jsou všechny. Germány. By bylo hodina dlouho, kdybych vám ukázal úplně všechny ty hlášky, co říkají. Rodějka. Jo, hrdina, tak. Teď Iberie. Teďka Řím. Tak, myslím, že to jsou všichni. Tady. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Tak, jdem na to. Tak. Ctím tvé rozhodnutí. Vím, co dělám. Žene se bouře. Ale hlupáka ze mě nikdo dělat nebude. Kdo bude další obětí? Spravedlnosti bude učiněno zadost. Kam bych měl jít?
dám oči do kořan. Ve jménu Odina. Krev bude prolita. Za Kartágo. Chce to žrádlo. Mám se dobře. Jak se vede? Vše prohledám. Jsme vyvolení. Že ten slon zase pojebaný to tady přerušuje. Musím jít rychlejší. Kostky jsou vrženy. Správně. Nechte to na mě. Můžeme. Již tam jsem. Není tu něco v pořádku? Co se děje? Čas uzrál. Krev za krev. Ukážu jim, jak mířím. Ten další je můj. Znám taje přírody. Jde o moji čest. Jak si přeješ? Dle tvého rozkazu. Zabij ho strojzubcem. Ochutnej můj smrtící úder. Potřebuji víc bojovníků. Kudy se dát? Co je potřeba? Spravedlnost možná slepá je. Já však nikoliv. Za krev urozených. Nemám žádný strach. Tady někdo dělá pěkný ptákoviny. To bude hned. Už nemám co ztratit. Hej, hej, hej! No co zas? Mé šipy jsou připraveny. Rychlejší jako vítr. Pro dobro mého lidu. Postarám se o to. Bude dohlédnuto na pořádek. Zase. Nezanechám žádné stopy. Mohl snadno zasáhnout, že? Tětivy jsou napnuté. Na prvním místě je upřímnost. Žijeme pro vítězství. Štít pevně na hrudi. Síla bohů tě bude provázet. Rozděl a panuj. Mě nerozkazuj. Já jsem pretorián. Bojujeme až do konce. Už vyrážím. Báječné. Jdem na to. Kopího mám dost. Ještě ten slon. Kupředu, kupředu, kupředu. Ne, ne, ne. Rychleji, rychleji. Kupředu, kupředu, kupředu. No tak, blbej sloné. Jsem z Valhaly. Poslouchám. Duchové mě tak budou provázet. Jo. Dáme se. Tak. Jo, to v češtině prostě všechno. No nic lidi. Doufám, že se vám video líbilo. A jenom stahujte a hrajte. Užívejte. Mějte se. Čauec.